Dobrý den, pane premiére. Jmenuji se Štefan, jsem řidičem kamionu. Každý týden projedu tři státy Evropské unie. Převážně Česká republika, Rakousko a Německo. Pane premiére, nemám na vás žádnou otázku, ale mám prosbu. Prosím vás za sebe, za svou rodinu, kterou mám, abyste přestali uvolňovat opatření kvůli koronaviru. Protože se na nás hřítí obrovský neštěstí a zkáza. Byl jsem rozhodnutý, že pošlu od pondělí 25. svoji 7letou dceru do školy. Ale po dnešním dnu, co jsem se dozvěděl ze světových médií, že se to vlastně rozšíří v Číně, že se u nás byly nový případy, 110 nebo 120 případů za dnešní den. My teď už jsme lépe připraveni než na tu první vlnu, takže já myslím, že ty obavy nemusíte mít, protože my jednak máme tu chytrou karanténu, to znamená, že připravujeme systém a bylo by dobré, abyste si taky pořídil aplikaci e-rouška do mobilu, to zabere minutu. Protože kdyby náhodou jste někoho potkal ve vašem okolí, který by byl nakažený, tak to může pomoci v rámci izolace a v rámci karantény těch lidí, kteří by došli do styku s nakaženým. My teď máme jenom lokální infekce, hlavně jsme měli v Karviné, teď je trošku problém na hranici s Polskem, ze Slezska. No a řešíme to, takže já myslím, že už nemusíte mít obavy. I počet lidí v nemocnicích je podstatně nižší, než byl. No a my musíme přece dát do pořádku jako naši ekonomiku, protože ty propady jsou obrovské a my musíme samozřejmě si půjčovat teď peníze, aby lidi nepřišli o práci. Mimochodem taky řešíme problém našich kamionáků. Já jsem o tom psal blog, kteří ve vícero parametry jsou znevýhodněni vůči některým zemím. Takže uvažujeme teďka, že bychom i znížili spotřební daň speciálně pro české dopravce. Tak já myslím, že se nemusíte skutečně obávat, i když samozřejmě ten vír nikdo ani pořádně nezná. Ale já myslím, že ve světě se pracuje na vakcínách. U nás zainvestovala obrovská americká firma do firmy Bohumil Ujevan, teda do obce Bohumil, do firmy, která se nachází Bohumil Ujevan, a tvrdí, že začnou vyrábět příští rok už vakcíny, tak držme jim palce. Takže my teďka si musíme hlavně postarat o to, aby lidi nepřišli o práci, to by byla ještě větší katastrofa než ten vír, a věřte nám, že na ten vír, na tu druhou vlnu si připravujeme a že to budeme řešit lokálně, takže já rozumím tomu, že z toho jako nervózní, ale já chápu vaši pozici jako tátu, já jsem taky, mám 4 děti, mám vnučky, takže taky mám vždycky o ně strach, o jejich zdraví, ale tady si myslím, že to zvládneme, tak nám věřte, a já myslím, že i hlavně ve světě nás chválí i naše aplikace. Pracujeme na tom, jsme zodpovědní a myslím si, že nemusíte mít obavy, ale rozumím vašim obavám. Tak se mějte hezky.